Moje téma, nápad k realizaci, jste mě řekla, protože se vás tady sešlo tolik. Tak, na začátku bych se asi měla představit. Doufám, že vám nevadí, že vám budu takhle jako hromadně tykat. Četla jsem ve veškerých materiálech a i loni, že to je tady normální, takže si trošku zatýkáme. Já vlastně pracuji v jedné potravinářské firmě a pracuji na pozici vlastně specialisty pro inovace a normy. Takže trošku i ta prezentace se bude dotýkat z části toho potravinářství, ale i jakoby všeobecně. Měla bych vám tu povědět vlastně o vývoji výrobků, protože jsem zjistila aspoň za tu praxi, kterou mám, že vlastně lidi nemají vůbec potuchu o tom, jakými všemi procesy musí projít takový výrobek, když ho chceme uvést na trh. Téměř každý si představuje, že aha, někde si někdo něco vymyslí, během měsíce se to vyrobí a už to jde do prodeje, ale ono to vlastně takhle není, on ten proces většinou bývá mnohem složitější. Tak, na začátku bych ráda řekla, že samozřejmě každá firma to má trošku jinak, ale jakoby ten základní systém je vždycky stejný a vždycky máme rozdělený na inovace a na vývoj. S tím, že inovace znamená, že mám nějaký stávající výrobek a chci ho nějakým způsobem změnit. Já jsem tam napsala nějaké možnosti, můžeme třeba změnit design. Změna designu znamená třeba i právě úprava textu. Buď třeba sundání nějakého jazyku z obalu, nebo naopak zase nandání nějakého jazyku. A bývá to občas i trošku složitý, protože samozřejmě máme třeba různé etikety, já nevím, folie a podobně, a ty mají omezenou kapacitu a samozřejmě jsou i nějaké legislativní požadavky, takže tím pádem ne vždycky tyhle ty změny textů jdou. Změna dodavatele obalu, tak to je jasný, pokud zjistíme, většinou to bývá z toho důvodu, že nějaký dodavatel nabídne lepší cenu na konkrétní obal, třeba nějaký pytlík nebo něco takového, nebo na kartony. Pak máme třeba změnu kartonáže nebo změnu paletizace, to znamená, to je vlastně kolik kusů je v kartonech nebo případně kolik kartonů můžeme dát na paletu, nebo třeba se zjistí při nějakých testech, že nám nevyhovuje poskládání těch jednotlivých kartonů na paletě, takže že se to musí z nějakého důvodu změnit, takže to všechno taky spadá do inovace. Nebo třeba změna složky, to znamená, pokud to je zejména teda v tom potravinářství, pokud mám nějaký produkt a změním tam, že tam třeba místo nějaké konkrétní, třeba tavící soli, dám jinou sůl, nebo může to být třeba právě i u nějakých technických výrobků, kdy tam třeba změním nějakou součástku, která vlastně plní tu samou funkci, jako ta, co tam byla, ale je to právě třeba nějaká, je o malinko lepší třeba. Máte to tam naznačený těma kroužkama, že vlastně inovace znamená to, že už něco mám a udělám na něm jenom malou změnu. Vývoj, to znamená většinou to, když mám úplně něco nového, něco, co jsem do té doby nedělala. Může to být právě třeba nová receptura, zcela nový tvar, nebo úplně nějaký výrobek, který třeba na trhu ještě vůbec není. Mě třeba nedávno hodně překvapilo to, že někde v Německu se prodávají třeba pátkové sýry, které vypadají jako hvězdička. Jo, že to nejsou prostě čtverečky nebo obdélníčky, ale vysloveně jako hvězdičky a že to je teda pro děti. Takže to máte zase naznačený z kroužku na čtvereček. Tak. Samozřejmě oba dva tyhle ty procesy tak mají strašně úzkou hranici, kdy se dá říct, že to je inovace a kdy už je to vývoj. Samozřejmě na obojím spolupracuje hodně složek v té firmě. Začíná to samozřejmě marketingem, který dostane nějaký nápad, že by se tedy něco mělo přetvořit. Jde to třeba přes kvalitu, která zjišťuje, jestli tahle ta přeměna je možná právě třeba z legislativních důvodů, nebo z toho, aby to plnilo svoji funkci. U nás v tom potravinářství třeba, aby se nějak nezměnil ten výrobek, aby to třeba, já nevím, nezapáchalo. Pak samozřejmě přes výrobu, protože výroba to musí otestovat. Takže továrna, klasicky. Potom přes logistiku, logistika se k tomu musí vyjádřit, jestli třeba právě ta změna obalu, jestli nějakým způsobem neovlivní to, že to třeba teď dopravujou určitým složením na kamionu a třeba kvůli tomu, že jsme zvětšili karton o kousek, tak jestli třeba kvůli tomu nemusí to skládat nějak úplně jinak. A pak samozřejmě přes nákup, protože nákup ten zase potom objednává jednotlivé třeba obaly a podobně.
vlastně spolupráce těch složek, tak ta v obou případech jak v inovacích, tak vývoji vede k jedné věci, a to, jak to udělat, aby se produkt prodával. Já se teď zeptám vás, když už máte, budeme mluvit teď o výrobku, který už máme, jak byste to udělali, jak byste ho podpořili, aby se vám lépe prodával? Jaký máte návrhy? Sleva. Sleva. Mhm. Reklama. Ještě nějaké návrhy, co bychom mohli s výrobkem, který už máme? Máte klímek, co uděláte pro to, abyste ho líp prodávali? Design. Design. Super. Třeba do sklenice. Taky by šlo, když by to byl v tom nějaký výrobek, já nevím, třeba jogurt, že jo? Udělat z toho bio. Aha, jo. Já si vzpomínám, když jsem byla u státnice, měli jsme státnice z marketingu, což byla jakoby taková část, která měla být mimo. A ten pan, který mě zkoušel, tak se mě ptal, jak bych zvedla cenu výrobku. U jogurtu, zrovna se mě na to ptal. A já jsem tak přemýšlela, právě jsem mu taky říkala změna designu a tohleto a to, aby se to jako líp prodávalo. A právě potom jsme se dostali k tomu, že dneska strašně frčí právě tohle ty bio, laktoza free. Mě třeba hodně dostává, že protože jsem v mléčném sektoru, máme mléční výrobky, takže třeba takový sýr, takže je laktoza free, přestože je z mlíka. To mě jako hodně překvapilo, to jsem říkala, to je takový jako zajímavý. No samozřejmě tam jsou zase nějaký legislativní předpoklady, které to udávají. Ale právě třeba bio, tak to hodně frčí, no. Hodně frčí bio a různě pro celiaky a bez alergenů a bez já nevím všech možných těch látek a bez Eček. Ono potom člověk zjistí, že ty Ečka jsou stejně všude, protože Ečka nejsou jenom špatný, že jo. A já se tady rozpovídávám úplně o něčem jiným. Tak, takže stávající výrobek, tím pádem inovace, návrhy jste mi řekli. Samozřejmě možnosti cena, nějaký, že ji snížíme, pokud to jde. Nějaký bonus, to je to, co jste říkali, různý ty akce a tak. Bonus znamená třeba i 20% navíc, nebo 1+1 zdarma a podobně. Změna designu, ta bývá hodně častá a já vždycky říkám, že lidé z marketingu si myslí, že tím, že změní obal, takže se jim to bude líp prodávat, ale ono potom, když nějaký výrobek stojí 40 korun a jeho konkurent stojí 20 korun, tak můžete ten obal mít třeba 100x krásnej, ale stejně ty lidi si radši koupí to, co je levnější, že jo. A samozřejmě u těch potravin je to nová příchuť, u nějakých třeba technických záležitostí by to bylo určitě třeba, já nevím, nějaký nový program nahraný nebo něco podobného. Samozřejmě reklama a různé akce, co jsou v těch různých supermarketech a podobně, a nebo právě vytvořit úplně nový výrobek se základem toho stávajícího. To je právě to, co jste říkali s těma, dát to do skla třeba. Tak. Já vám to teď trošku povím, protože jsem to vzala z toho druhého konce, kdy už výrobek máme a vlastně dostanu se přes různé ty procesy toho vývoje, vlastně i přes tohleto. Co se týče ceny, tak máte představu, co všechno se vám podílí na ceně, co všechno určuje tu cenu toho výrobku. Je jasný, že to je něco, do čeho to že zabalím, takže ten obal, že to je třeba práce těch lidí v té továrně, protože ty se musí zaplatit. Jo, a samozřejmě logistika, že něco stojí doprava. Tu dopravu většinou platí ten výrobce, takže ten už musí zahrnout v té ceně toho výrobku. Potom nějaká marže, aby to že pro něj bylo výdělečné, protože řekněme si rovnou, nikdo nebude nic vyrábět, aniž by na tom vydělal. Jo. Snížení ceny, samozřejmě to je to, co jsem říkala, že třeba u obalů můžeme změnit dodavatele, který nám nabídne stejnou kvalitu obalu, ale za nižší cenu třeba. A vyšší objemy, to tam mám proto, protože je zjištěno to, že za prvý, pokud továrna vyrábí větší objem od konkrétního výrobku, samozřejmě žádná továrna nevyrábí jenom jeden výrobek. Vždycky vyrábí jakoby víc těch druhů, těch výrobků. Ve chvíli, kdy mám na jednom výrobku vyšší objemy, tak nemusím potom přenastavovat zařízení, nemusím přejíždět třeba na jiný obal a podobně, takže tím pádem nepotřebuju tu pracovní sílu, která mi tohleto všechno manuálně musí přehazovat. A tím pádem já zase na tom trošku ušetřím. Já jsem vám tam hodila takový příklad. To je technicko-hospodářská norma. Abych možná trošku vysvětlila, je tohle teda konkrétně u mozzarelli. A vlastně tady můžete vidět, to je vlastně základ ceny.
Tahle ta hygienicko-hospodářská norma si troufám říct, že se počítá nejenom v potravinářství, ale právě ve všech možných výrobách. A je to vlastně to, do čeho ten konkrétní výrobek zabalím. Protože ono obal činí skoro nejvíc procent té ceny. Musí tam být samozřejmě nejenom to, do čeho zabalím ten jeden konkrétní výrobek, v tomhle případě mozzarellu, takže do čeho zabalím tu kouli, ale jsou to samozřejmě i kartony. Je to samozřejmě i to, co mám všechno na paletě. To vidíte tady tu stretch folii, překrývací folii, ochranné rohy, proložky a samozřejmě všechno je etiketovaný. Jo? Ta norma se počítá aspoň teda v potravinářství na tunu výrobku. To znamená, že to, co tam máte, ty množství, což je první, druhý, třetí, čtvrtý, pátý sloupec, tak to je vlastně množství toho, ty dané komponenty na tunu pro ten výrobek. Určitě se tam počítají nějaké ztráty, protože samozřejmě třeba, když se jedou ty folie, tak než nám najede při tom přechodu nová folie, tak je tam nějaká ztráta, občas se to třeba někde zasekne, že jo? Takže se to musí vyhodit a podobně. Takže se už jeho počítají procenta ztráty. Ty procenta ztráty se počítají takže to někdo nastavil, odzkoušelo se během několika měsíců, jestli to tak opravdu sedí a případně se ty ztráty upravily, tak aby to bylo tak nějak jako slušně vykazatelný. Takže potom máte množství i s těma ztrátama, máte vlastně jednotkovou cenu a cenu toho obalu v korunách na kilogram. Když se podíváte na to, co je v tom, já nevím, jestli vidíte, že to je žlutý políčko, tak to je vlastně cena toho výrobku na kilo. To znamená, kilo toho výrobku stojí tolik, co se týče obalů. Když si vezmeme, že právě třeba cena té jedné koule je 30 korun, tak obaly, když se to rozpočtu a mám to 125 gramů, jeden výrobek, tak se dostávám plus minus na desetinu, takže já nevím, na 60 halířů dejme tomu, co se týče obalů pro ten jeden výrobek. Samozřejmě něco nás stojí ten sýr samotný, protože to je jasný, ta koule vůbec. Je tam solnej nálev, to taky něco stojí. Řekněme si rovnou, že i když je to voda a sůl, tak stejně nějakou cenu má. A hodně je velký podíl je právě to, že se počítá s tím, že na tom pracuje určitý množství lidí a určitý množství hodin. Jo, to zase se počítá v nějakých budžetech a počítá se, kdy ano, víme, že tunu vyrobíme za takovýhle čas, potřebovali jsme na to 5 lidí, vydělí se to a zjistí se, kolik je vlastně ta cena pro to 1 kilo. Takže tohle je třeba taky zajímavý, že ten obal, i když tvoří velkou část, takže vlastně nakonec ta cena, kolik různých těch dalších složek tam je, že hodně velká je ta marže. I docela bych řekla, že velká částka je to, co si vezmou ty různý obchody, protože ty taky, že to neprodávají jenom z dobré vůle. I dokonce jsem se setkala s tím, právě když jsem byla na škole, že jsme se byli podívat v jednom líně, a na Moravě. A pan říkal, no víte, ono je to těžký s těma cenama, protože když přijdeme do jednoho řetězce a ten nám řekne, no vy nám tady nabízíte mouku, ale pokud vy nám ji nedáte za 6 korun, tak my vám ji prostě do prodeje nevezmeme. Tak potom v té dané továrně, nebo v tomhle případě v tom líně se musí snažit tu cenu srazit tak, aby na tom ještě oni vydělali, že jo. Takže ono, ty řetězce taky hodně ty ceny tlačí a rozhodují o tom, kolik co bude stát. Tak, bonusy. Právě 20% navíc, 1 plus 1. Většinou to pro tu danou továrnu znamená nějakou změnu obalu. Protože samozřejmě na něčem, buď tam musí být nálepka, že to je třeba 20% navíc, anebo se to musí nějakým způsobem zkompletovat dohromady. Většinou to ty obchody nemají, takže si vezmete jeden kus a pak u pokladny vám řeknou, jo, vy jste si vzala dva, tak platíte jenom jeden. Jo, většinou hodně se to dělá třeba i změnou nějakých EAN kódů a hlavně třeba změnou těch obalů, jako samostatně těch obalů. To znamená, že potom to vypadá tak, že musí se vyměnit, záleží na tom, jestli ten bonus je jenom akce, která je sezónní. To znamená třeba, já nevím, pokud v létě chceme prodávat jedno balení a jedno balení spolu, anebo jestli to věc, kterou chceme dělat jakoby dlouhodobě. Pokud je to taková ta nárazovka, tak je to trošku horší, bych řekla, protože ono sice jedeme do nějakých obalů, ty obaly vlastně sundáme z linek, dejí se někam do skladu a můžou se ještě dál potom používat po té akci, ale znamená to vlastně pro tu továrnu najetí úplně nových obalů, který se musí odzkoušet, aby vůbec na té lince mohly být, protože třeba u folií, tak tam strašně rozhoduje i to, co je na té folii natištěn. Potom, když se to třeba svařuje,
tak v tom sváru to působí úplně jinak, když tam máte zelený potisk, když tam máte bílej potisk, když tam je červený potisk. Záleží tam, v jaký vrstvě to je ten potisk, ale většinou to hodně ovlivňuje i právě třeba tuhlety vlastnosti. Takže to znamená kompletní změnu obalu, znamená to určitě, pokud je třeba 1+1, tak člověka, který to bude kompletovat, protože ve většině to nedělají mašiny, ale prostě je tam člověk, který vezme právě dvě balení a přepásá to něčím a dá to do kartonu. Takže většinou to bývá tak, že má třeba továrna nějaký mezisklad, takže z továrny to jde normálně jako jednotlivý kusy, co mezisklad je to někdo vybalí z kartonu, přelepí to těma páskama a zase to dá do nějakého jiného kartonu, což zase se potom odráží na té ceně. Takže to jsou takové ty věci, na které většinou firma spíš lehce prodělává, ale je to pro ně jako podpora prodeje. Samozřejmě to testy v továrně, to je to, co jsem říkala s těma foliema, že prostě musí se vyzkoušet, jestli vůbec to jde nebo nejde. A většinou to i znamená třeba nějaké přelistování na těch obchodních řetězcích. A někde to přelistování, oni zalistovávají si ty jednotlivé výrobky někde třeba i jenom jednou za půl roku. To znamená, že vy s tou akcí musíte dopředu počítat a musíte počítat, že pokud v létě chcete prodávat 1+1 zdarma, tak už třeba v lednu to musíte nechávat zalistovat. Tak. Změna designu, to jsem říkala, že to je vlastně téměř nejčastější změna v továrnách. Protože právě si marketing myslí, že pokud máme hezký obal, hezčí obal, než máme doteďka, že to půjde líp na prodej. To znamená pro nejenom pro továrnu, ale vůbec pro všechny ty složky, poptávku materiálu, protože samozřejmě musí být zase někdo, kdo je schopný splnit ty požadavky toho marketingu, to znamená natisknout na to, co oni chtějí. Když chtějí třeba zlatý písmo, ne všechny ty továrny, které vyrábí třeba ty folie, to umí, nebo kartony. Setkala jsem se u kartonu dokonce s tím, že třeba jedna firma neumí udělat bílou vrstvu vevnitř. Jo, bílej karton zvenčí i zevnitř. Umí třeba udělat jenom hnědej karton. Takže zase se musí poptat nějaká jiná firma, jestli to třeba umí. Pak třeba firmy mají až 200 dodavatelů jenom kvůli tomu, že jedna firma dokáže na to udělat modrý potisk, jedna firma na to dokáže udělat zelený potisk a jedna dokáže udělat bílou vrstvu vevnitř. Třeba. Pokud děláme změnu designu, jde o to, jestli se rozhodne, že ta změna je taková, že ji potřebujeme mít hned, nebo na sezónu, a nebo že ta změna jako ještě počká. Pokud ta změna ještě počká, tak ty obaly, které jsou v té továrně, se dojedou, většinou bývají skladově, ty obaly třeba na 3 měsíce. Jo, hodně lidí třeba z nákupu se snaží to nakupovat, kdyby třeba vypadla nějaká výroba u toho dodavatele těch obalů, tak aby měli. Takže třeba 3 měsíce. A pokud je to změna, která musí být hned, třeba se zjistí, že tam je něco legislativně špatně nebo něco podobného, tak potom ty obaly se likvidují. A to už je zase, to lítají strašně vysoké částky při těch likvidacích. A někam se to musí zase rozpustit mezi tu cenu těch výrobků většinou. Návrhy. Při změně designu je jasný, že je nějaká firma většinou, která vám navrhne nějaký ten design a té firmě to podle těch vašich požadavků nějaký čas trvá. Většinou minimum je tak měsíc, než dokážou ten návrh udělat až úplně do konce, protože samozřejmě marketing pošle nějakou svoji představu do nějaké firmy, která dělá návrhy, ta firma zpracuje nějaký vzhled, vrátí to zpátky marketingu, marketing to většinou nechá ověřit od továrny, jestli takhle je to v pořádku, jestli rozměrově to sedí, jestli třeba textově to sedí a podobně. Pokud to sedí, tak se to pošle zpátky marketing firmě a je to v pořádku. A ten proces není tak dlouhý. Pokud něco není v pořádku, tak jsem zažila už to, že jsme takhle vyvíjeli obal klidně i třeba 3-4 měsíce. Protože vždycky tam byla nějaká chyba. Třeba. Dodání toho obalu, tak to taky. Než zase to nějaká ta firma, která ty folie nebo kartony nebo cokoliv dalšího vyrábí, tak než to bude schopná vyrobit, tak to zase trvá. Takže zase minimum 4-5 týdnů, než vůbec dodají ten náš potřebný materiál. Takže už se nám to zase posouvá ty časy dál a dál. A samozřejmě komplikace v továrně, protože ve většině továren nepracují třeba jenom Češi, ale i cize mluvící občané. Takže tam je problém trošku v tom, že je těžký jim jakoby vysvětlit to, že ano, ty jsi doteďka používal modrou folii, teď budeš používat zelenou folii, takže většinou se jim to musí třeba i vytisknout ty změny, zakroužkovat, kde ta změna je, aby prostě poznali, aby tam nedošlo k nějaký chybě, protože tam je potom strašná zrada v tom, pokud začnete balit do něčeho, do čeho nemáte. Jo, protože to potom se celý musí vzít a v podstatě přebalit. Pokud je to
pokud se to chytne včas, pokud se to nechytne včas, tak to musí celý vyhodit. Nemluvím o tom, že třeba ty testy těch materiálů, to co jsem říkala, jestli ta folie se třeba svařuje a podobně, tak jasně, když máte něco technického, tak to z toho balu vyndáte a dobrý. Pokud máte potravinu, tak je to trošku problém, protože vlastně ta potravina se nesmí použít na trh. To znamená, že a my to nezjistíme na třech kouscích, jestli ta folie je v pořádku. My to prostě musíme třeba sjet 2-3 palety a ty 2-3 palety potom se testují na trvanlivost, na transport a podobně a vlastně se to potom vezme a musí se to zlikvidovat. Jo, nedá se to už potom použít. Nová příchuť. To jsem se dostala k tomu potravinářství úplně taky dlouhý proces, protože za první někdo musí dát nějaký návrh, což většinou dává marketing a dává to na základě nějakých spotřebitelských dotazníků. To určitě jste zažili, že vás odchytli někde na ulici a zeptali se vás, jestli jste třeba, já nevím, kuřák a jestli kouříte konkrétní značku cigaret a jestli s nima neuděláte dotazník. Jsou to i takové ty diskuze, jak sedí několik lidí v kroužku a baví se třeba o polívkách. Jestli se jim líbí tenhle obal, nelíbí tenhle obal, co by na ně změnili, jestli si to kupujou, nekupujou. Takže to zase jsou na to firmy, které tuhle ty testy dělají a který vlastně zjišťují, co ten spotřebitel vůbec chce. My jsme právě třeba u té mozzarelli jsme zjistili to naposledy, že mozzarella je poměrně rozšířená, že lidi používají třeba do salátů místo balkánského sýra a že třeba náš velký potenciál je v tom jí zapejkat. Protože lidi třeba začali třeba i grilovat místo hermelínu. Takže to je třeba pro marketing takový jako bod k tomu, hele, co třeba udělat mozzarellu, která bude už sobě bazalku nebo něco takového, aby to na tom grilu chutnalo líp, nebo s grilovacím kořením rovnou, třeba. Bohužel zase pro tu továrnu to většinou znamená nějakou velkou změnu a právě většinou změnu celé receptury, protože samozřejmě třeba tavený sýry mají nějaký recept, podle čeho se vaří, kolik se tam přidává, jakýho sýra, který tý suroviny a podobně. A ve chvíli, kdy se rozhodneme udělat novou příchuť, tak v tu chvilku se vlastně udělá takový strašně velký, dlouhý proces toho, jak se to testuje. Někdo musí to recepturu navrhnout. To znamená, že většinou nějaký technolog, který v té továrně je, tak řekne ano, vy chcete, aby to bylo s olivama. Tak a teď ty olivy, jak je tam dám? Dám tam normálně olivy, které koupím celku, nebo tam dám olivovou pastu, nebo tam dám olivový prášek. Jak se nám to bude chovat v té továrně? Bude to pro nás vůbec jako možný, protože samozřejmě zase pasta se musí uchovávat do 15 stupňů. My třeba máme ledničky, které chladí, já nevím, do 4. Je to dobrý, není to dobrý? Bude se nám s tím dobře manipulovat? To je jedna část. A druhá část, samozřejmě musí se najít vůbec dodavatel té suroviny, který je třeba ty olivy vůbec schopný dodat. Protože samozřejmě zase ne každá firma je schopná to mít. Udělá se množství testů, za prvý na to, na konzistenci třeba, jestli to neovlivňuje nějak konzistenci, ta naše nová složka, ta nová příchuť. Udělá se spousta třeba i senzorických testů, to znamená, že tam sedí takzvaná senzorická komise, tož je několik lidí, většinou právě z továrny, a ty ochutnávají ty jednotlivý vzorky a říkají, ano, tenhle se mi zdá moc slaný, tenhle ten se mi zdá, že je v pořádku, tenhle ten se mi zdá, že je málo olivovej. Jo, zatím všem to musí a samozřejmě potom to testování i tak, že když už teda najdeme správnou chuť a zjistíme, že nám to nějak neovlivňuje ten výrobek, tak potom se dostaneme k tomu, že se musí udělat větší množství, musí se udělat většinou 3 různé šarže, aby jsme třeba zjistili zase hygienické podmínky, které jsou že každý den trošku jiný v té továrně a testuje se to právě na doma, což je do toho minimální trvanlivosti, který může být různý. Třeba u těch tavených sýrů je to 120 dní. To znamená, že my to nemůžeme prodávat vlastně dřív, než nám uplyne tahle doba a my zjistíme, že se nám to během těch 120 dní nezměnilo. Jak chemicky, tak fyzikálně, tak chuťově. Takže to je strašně, strašně zdlouhavý a většinou je hezky, když potom vidíme, že ano, nějaká firma má 10 druhů bramburek, ale ty chutě jsou potom takový jako špatný. No. Reklama akce, samozřejmě zase, nějaká agentura musí vymyslet reklamu, zase pomocí nějakých různých dotazníků, jak byste si přáli, aby to vypadalo. Někdo musí tu reklamu buď natočit, nebo musí nafotit ty obrázky.
Samozřejmě zase je to finančně nákladný, jedná se tam o různých podmínkách vysílání, v jakém čase to poběží, jestli vůbec teď zase nemůžete mít 50 vašich reklam na 50 vašich výrobků, zase tam je nějaký omezený množství, kolik se toho může vysílat. Samozřejmě promo akce zase dělá nějaká agentura, je to zase nákladný, protože si musíme si nějaký dárky, že jo, klíčenky třeba. Jo, to je taky. Tak, dostávám se k novému výrobku. A tam teda vždycky se bavíme o vývoji. Bez město obsahuje všechno to, co jsem vám říkala před chvilkou. To znamená, ať už je to design, musí se vymyslet, ať už je to nějaká třeba příchuť, tvar a podobně, zase musí to někdo vymyslet. Dlouhodobý proces opravdu třeba na rok a víc. Jsem se setkala s tím, že jsme teď vyvíjeli jeden výrobek, který ještě pořád nemáme a už ho vyvíjíme rok a půl a pořád ještě není na trhu. A zase záleží na tom, jak moc nový to je. Pokud je to tak, že opravdu změním z koleček na čtverečky, tak pro mě to není až tak výrazná změna, jako třeba u té receptury. Jo, u té receptury je to mnohem horší. A zase zapojení všech těch sekcí, které se podílí, že z marketing, prodej, továrna, všichni se na tom vývoji musí podílet, aby řekli zase to svoje slovo k tomu. Ano, tohle to nemůžeme vyrábět, protože karton je špatně, tohle nemůžeme vyrábět, protože. Dotazy? Zdá se to teď ke konci trošku svěžně, protože už nemáme moc času tím, že jsme se zdrželi. Každopádně já se tady určitě celý den budu pohybovat, takže kdyby někoho něco zajímalo i třeba z toho potravinářství jako konkrétně nebo tak, tak si mě k němu odchyťte, není to žádný problém. A já děkuji za pozornost.